Tady čaudě, já jsem dalšího videa. Dneska se podíváme na epizodu, který Líza půjde do vězení. A Homer tu bude mít spor s Abem. Tak jo, jdeme mu na to. Všechno je tu vyrobený z odpadků. Recyklace je srdcem moderní rukodělné výroby. Je to velmi zodpovědné. Třeba tahle kousátka pro psy, vyrobená z použitých rovnátek. To už je trochu moc. Ahoj holky, taky fandíte recyklaci? Fuj ne, jen se snažíme něco nafotit na oslavu narozenin Francine. Potřebujem něco super smutného. A proč nepozvala i mě? Protože jsi práskačka, která všechno vyzvoní. Cože, kdy jsem něco napráskala? Nechala jsem vyfouknout skákací hrad kvůli plísni. A zrušila koupačku, protože bazén nebyl podle vyhlášky. A u nás grilovačku, protože hasicí přístroje byly prošlý. No jo, dobře, chápu. Jsi jako malá policajtka. Tak to není. Malá policajtka, co práská a kazí radost všem. Je smutná. To je ale krásná krabička. Vezmu si ji. A ještě leštidlo. Je to směs tajných přísad. Například karnauby. Ta zrovna tajná není. Dobře, vezmu si obojí. Ještě musím krabičce vysvětlit, že od dneška žije u vás. Tak jo, mámila. Vidíš to, co já? A vidíš tamhle to? Culík. Ten zoufalý staroch si myslí, že si ho smrt nenajde, když bude mít úchylný účes. Tulpas jeden. Homer, Marge, konečně vám představím svoji vyvolenou. Tohle je Blight. Vyvolenou? A od kdy? Chodíme spolu už půl roku. A proč o tom slyšíme až teď? Jak to myslíš? Nechal jsem ti haldu hlasovek. Já myslel, že jsou to omily. Homer, někoho jsem potkal. Jsem zamilovaný. Z Blight je to vážný. Vypadnul jsem z dodávky a nevím, kde jsem. Jak jste se poznali? V domově pro seniory si mě najali, abych rezidentům očistila auru zvukovou lázní. Ale já nechci vnitřní klid. Jakmile začala bušit do těch svých gongů, zmocnil se mě pocit, jako bych strčil jazyk do zásuvky lásky. Jak kolem mě Abe provibroval, něco z jeho nitra nám nezavolalo. Byla to kulka, co jsem si vpálil za války do nohy, abych nemusel na bojiště. Už nebudeme ztrácet čas. Nastěhuju se k ní. Konečně jsem našel pravou lásku. A já konečně nebudu muset platit hříšný prachy za důchodák. Název téhle epizody je hříčkou na film Johna Sylera. Bratr z jiné planety. Takových cinkrlátek. Víte, odkud vítr fouká? A tohle je můj syn Calvin. Blažené, pozdravím vám v tento den. To říkal chlápek ve Star Treku, když zavítal na Shakespeareovskou planetu. To je seriál, na který koukám. Blažen den i tobě. Kouzelný chlapec. Kolik pak mu je? 11. Takže jste ho měla ve... Je adoptovaný. Kluk je milej, ale můj táta ho sežere zaživa. Ahoj, už na tebe čekám. Co? Hopla! Mě nikdy hopla neudělal. Abe a Calvin spolu rádi vaří pro hosty. Poslední kontrola, šéf kuchaři. Ještě tam cáknem trochu balzamika, kuchtíku. Nikdo mi za celou dobu nedolil vodu. Tahle hospoda by dostala nula Michelinek. K dnešní večeři jsme vám připravili pečené kuře na meruňkách a feniku. Jak vám chutnají první sousta? No já v tom žádnej fenikl necítím, takže vůbec. Nebuď nezdvořilý. Potkan! Ano, správně, je to hlodavec, ale tahle malá čilá potvůrka je veverka, jak je vidno. Jak je vidno, tak na mě civí, jako by mi viděla do duše. Calvin se baví preparací, tohle je jeho nejlepší kousek. Jednou v tom bude určitě hvězda, studuje ta s dospělejma. Na týhle třeba už není ani vidět vzorek pneumatik.
Oční kapičky, Abe. Pane bože. A poťah jsem slepější než fotbalový rozhodčí po úplatku. Víš, co máš dělat, dědulo? Zaklonit, otevřít oči. Kap. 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 A stěrače. Chtěj si, lásko. Uku, chtěli jsme tu kaštanovou nádivku, co máš tak ráda. Abe, už zase krmíš termostat. Au, zatracený kapičky. Čus, náš dědeček, Abe Simpson, si tu zapomněl kalíšek. Na protézy. Máte tu ztráty a nálezy? Prosím, nemějte je tu. Oh, Abe se odstěhoval, ale má zaplaceno ještě na 2 týdny. Pardon, já se splet. Abe v tom pokoji pořád bydlí. Bydlí jako divej. A na 14 dní je to tu jenom naše. Můžem se sprchovat na židli a spláchnout i ní milionkrát. Doufám, že to nevyžvaníš mámě a tátovi. Ne, zrovna tohle nikdy roztrubovat nebudu. A víš co? Místo toho v tomhle pokoji uspořádáme tu největší přespávačku v historii. Žádná pravidla, žádné jo. Omezení. A můžu to říct, žádné spaní. Jo, to beru. Ten kluk není ani moc dobrý kuchař. To jeho kuře bylo až moc křehký a šťavnatý. Ta karnauba našemu dřevu opravdu svědčí. Ale dobře, ne? A co za dítě si vycpává zvířata? Do zdechlince maximálně šťouchá klackem. A to je všechno. Homere, nadáváš na toho Kalvina už 3. den. Proč ti tak pije krev? Co? Vůbec se jim nezabývám. Ale všimla jsi, jak se omluvil od večeře? Ten kluk má černý svědomí. A ještě mi řekni, proč je tak natejká jazyk a to ta vyrážka? Oh, proboha, ty máš na tu karnaubu alergickou reakci. No tak s ní nelešti. Vyleštila jsem s ní podlahy a okna. Každý dřevěný povrch v našem domě je naleštěný. Bude to vyprchávat týdny. No, kam mám teda jít? Je, tak jste tady. Zrovna lepím světelkující hvězdičky. Nechal jsem vám půlku sáčku, protože jste teď něco jako můj bratr. Bratr? Jsem dospělý chlap. Půlku? To je sotva třetina. To není fér. Tati! Tak jo, kapitola z Harry Pottera přečtená, polštář na klepán. Ještě otoč tu děsivou německou loutku ke zdi. A teď polštář na dobrou noc. Bacha, kam šlapeš? Dobrou, Kalvine. Ps, Homere, dáme 20 otázeček? Tak jo, otázečka první, drž zobák. Srandisto, zítra se projedem na kolech. Znám místo u atomové elektrárny, kde se dá skákat. Počkat, máš vůbec kolo? Já kolo nemám, mám auto. A u atomové elektrárny si nehraju. Pracuju tam, protože jsem dospělej chlap. Ej, říká, že jsem hodně napřed. Restaurace rezervuje zásadně na moje jméno, takže jsem vlastně taky skoro dospělý. Ne, nejsi si malej počuránek. Tak to není pravda. Svůj močák ovládám prvotřídně. Někdy to vydržím i celou noc. Malej počuránek. Nech si to. To je někdy. Tím zipem jsi to hodil schválně. Má soustava. Tu máš plynným obrem. Já ti dám plynný obra. Přestaň sebou šít a nech si prdnout na hlavu. Pane bože. Nikdy. Přijal jsem tě do svého domova i pokoje, kde mám svoje artefakty. Ale ty jsi tupec a hrubián. Tímto ti vyhlašuji válku. Tak to jo. A badre. Vidíš nějaký kolo. Díky, matko, vyzvedni mě zítra v poledne, ale ne dřív. Naschle. Můžeš jet a neohlížej se.
naší spontánní přespávačce. Máš dárek? K narozkám? Tady, dárková karta za 25 dolarů. Zuj si boty a můžeš hopsat bez omezení. To je party. Máme tu nepřístupný filmy a krvavý videohry. Co když zavolá matka? Hovor vyřídí Milhouse zavřený v šatníku, je to profík. O, dobrý večer, paní Wendlová. Ano, připomenu mu, ať si na noc vezme rovnátka, neboť jsem taky rodič. Naschle. Lízo, pokochej se. To je naše práce. Tvoje práce. Výborně. Nechci tam třeba ty důchodci se stěžovat, ne? Já jsem Líza, královna zábavy, nositelka štěstí. Musíš trefit každou díru? Jujky! Vydělávám milion dolarů, věděl jsi to? Nevyděláváš. Že ne? Tak jak to, že mám tunu DVDček? Co to vůbec je? To auto páchne jak KFC. Ne, já smrdím jak KFC. Nemůžeš dýchat pusou, KFC? Píská ti v nose. Píš krásky, ne? Ach jo. Páni Kalvine, začal jsi skvěle. Ale jak by se pelikán dostal ke sladkovodním rybám? No v tom je ten vtip. Ho, vraždit nevinný vodní ptactvo je tak vtipný. Zemřel přirozenou smrtí, Čunčo. Disponuji sítí správců parku, kteří mi dodávají uhynulá zvířata. No tak nejsi psychopat, ale jen pošuk, chápu. Smrt zvířete je vždycky smutná, ale tento pelikán žije dál jako umělecký předmět. K preparování mě inspirovaly Abeovy neskutečné historky z války. Jsou fakticky super, leč depresivní. Nehodlám tu sedět a poslouchat, že historky mýho otce jsou super. Jsou bez poenty a konce. Jdu k vočkovi, kde ještě vědí, co je nuda. A není to jen vycpávání. Kalvin má milion divných koníčků a můj táta si myslí, že je to bajo. V jeho věku jsem čistil plachty na bazény. Ze spoda. Obcházel jsem domy s rejžákem a v plavkách. Já přidělával očka na ulity a prodával je na pláži. Ale pak mi to táta zatrnul, aby si lidi nemysleli, že jsem šíblej. Jo, i mě táta říkal, ať nevyčuhuju. S mámou se živili jako hrobaři a přespávali jsme v čerstvých hrobech. He, nic nepřipraví člověka na život líp, než když na něj hned z rána spouštějí rakev. Na neřešený traumata! Čau, Lízo! Zamávala nám! Přespávačka byl hit! A to nás čeká ještě jeden víkend. Budou z nás magnáti dárkových karet. Ne, Barte, musíme zainvestovat do další party. Musíme se překonat. Napadá mě malování na obličej jako host SpongeBob a bazének na surfování. Ho, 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 Lízo, kolikrátí máš to lízátko? Potřebuju nakopnout, protože jsem vůbec nespala. Naceňovala jsem pultíky s občerstvením. Lízo, ve dnech mimo víkend musíme odpočívat a spát. Ale já nechci žít mimo víkend. Máme poslední šanci zapsat se do dějin večírku s přespáváním. Dospím se, až mi bude 9. Aha. Podívejte sem, Kalvin. Sem mrně, co mluví dospěle. Synu, chápu, jak je těžký dělit se o pokoj s někým tak odlišným. Ale zvládl si to dospěle a se ctí. A tak jsem ti chtěl říct, že jsem na tebe hrdý, Kalvine. A po těch kapičkách jsem fakt slepej jak patrona. Mám mě za Kalvina. Hele, jak se na něj dívá. Na mě se nikdy takhle nedíval. Jsi v pořádku? Zdáš se mi zamlklej. Víš, já jsem tě nikdy neslyšel říct, že jsi na mě hrdý. Nikdy. Za celý svůj život. Co to tu povídáš? Vždyť ti to říkám skoro furt, Kalvine. Já zapomněl.
tebou? Můj táta líbá zadek, po kterým chodíš. Chápal bych to, kdybys byl dobrý ve sportu, spravoval auta nebo demoloval budovy, ale ty jsi obyčejný divný kluk a můj táta divný děti nesnáší. Aspoň mě teda nesnášel. Humre, Ejp tě má přece rád. Myslíš? Uvidíš. Máme 10 minut, než mu vyprchají ty kapky. Tady si sedni. Tati, měl bys chvilku? Čertu, Homre, myslíš, že mám času na zbyt? Zrovna jsem luštil velice těžkou křížovku. Mohl jsem vyluštit nejdelší tajenku svýho života. Co zas chceš? Já... Leč ty nulo. Teda, to bylo drsné. Řekl jsi mu někdy, jak se cítíš? No víš, šoupnul jsem ho do nejhoršího důchoďáku. Myslel jsem, že mu to dojde. Možná, že bys měl svoje pocity vyjádřit jinak. Možná to bude chtít víc než jenom slova. Ale slova jsou to nejsilnější, co neznám. Však ty přijdeš na to, jak na svého otce. Jen se nad tím musíš královsky zamyslet. Kam jsi zmizela? Se jak rozjíždí moc. Jsem plná plasti, Luis se píchl mrčkem z pytíčka. Někdo dal Poníkovi praskací prášek a on z koptelku. A jeho bobky praskaj! Horolezecká stěna spadla na ještěrší rodeo. Všude jsou upadaný ocásky. Chtěla jsem vládnout party, ale party ovládla mě. Musím to zarazit. Opravdu? Víš, za co tě všichni budou mít? Haló? Ano, ráda bych nahlásila hlučnou, neřízenou oslavu v domově pro seniory. Mé jméno? Líza Simpsonová. Praskačka. Oslava skončila. Děcka si malej saky paky. Prima, určitě mě nenávidí. Jo, dost možná. Ještě si vysypu cukr z botiček. Zabásli Lízu! Zaplatila ultimátní cenu za ultimátní party. Jsi hrdinka, Líza! Když cestou domů zapnete sirénu, tak máme mrazák plný na nuku. Volej advokáta! Mnohé dnešní exponáty jsou v skutku inspirující. Ten váš je nesmlouvavým odsudkem amerického konzumu. Líbí se mi, jak se to prostřední mládě dívá opačným směrem, jakoby do jiné budoucnosti. Bála jsem se, že si toho nikdo nevšimne. No, mě to praštilo do očí. A nyní vyhlásíme dnešní vítěze. Počkat, mám ještě jeden exponát. Cizinec s čímsi ukrytým pod utěrkou? Směle sem, to musím vidět. Prej si mám najít novej způsob komunikace. Můj nevlastní brácha Calvin vyjadřuje svý city preparací. Tak jsem se rozhodl pro to též. To není preparát, ty troupo. Ale je to hluboké a smutné. Ta malá ulita svýma očima prosí o pozornost tu větší. Očividně to jde o syna, který stojí o uznání svého otce. Cože? Jsou to jen zmradlavý ulity přilepený na prkno. Líbe, prohlédni si to. A pořádně prosím. A ty se cítíš tak, jak se ty ulity tvářej? S Calvinem se ti bej tátou líbí, ale se mnou si to vždycky nenáviděl. Ne, synu, ne. Víš, když jsi byl malej, tak pro mě otcovství znamenalo konec mládí. Ale teď u Calvina je to moje šance, jak se mladej cítit. Jo, takže ty mi říkáš, že bez ohledu na to, jak jsi starý, je to vždycky jenom o tobě. Konečně mě chápeš. Takže to nebylo tím, že jsem byl vadný dítě, ale o tom, že jsi byl vadnej ty. Tak je. Další rodina zachráněná preparací. Dobrá, už musíme končit. Za 20 minut se tu bude konat veletrh masážních stolů. Tak jo, to je konec epizody. A to bylo moc fajn. Líza to uspořádala největší party, když to nakonec napráskala.
a Homer se usmířil s Abem. Takže jo, to je všechno a u dalšího dílu. Čus.